Nejen během první a druhé kouzelnické války se kouzelníci v mnoha případech báli o svůj život a tak se někteří rozhodli ochránit svůj domov Fidéliovým zaklínadlem. Kdo ale mohl vyzradit tajemství a místo, které kouzlo chránilo? Co se stane po smrti strážce tohoto tajemství? A proč Severus nevyzradil Voldemortovi sídlo Fénixova řádu? Fidéliovo zaklínadlo je nesmírně mocné kouzlo, které dokáže schovat místa a věci. Jeho seslání je velice obtížné a kvůli jeho složitosti ho tak mohli seslat jen ti nejmocnější kouzelníci. Úspěch ale znamenal, že daný objekt byl všem nezasvěceným neviditelný a pro tento způsob ochrany se rozhodli i James a Lily Potterovi, jejíž jednoletého syna Harryho chtěl zabít Lord Voldemort. Svůj dům v Godrickově dole tak očarovali a na poslední chvíli se jejich strážcem tajemství stal místo Siriuse Blacka Peter Pettigrew. Albus Brumbal se sám nabízel na tuto pozici, ale jeho nabídku Potterovi odmítli, což se pak ukázalo jako smrtelná chyba, protože Petr byl menším přítelem, než si mysleli. Lord Voldemort se tak v Godrickově dole ukázal 31. října 1981 a jeho vraždění přežil zázrakem jen malý Harry. Každý, kdo se jim postavil, byl za chvíli mrtvej. Během druhé kouzelnické války pak byl zabezpečen dům na Grimoldově náměstí 12 a po smrti Albuse Brumbála se Fénixův řád přesunul do Doupěte, kde se stal strážcem tajemství Arthur Weasley. Kromě něho si také svůj dům zabezpečil Bill Weasley a byl strážcem tajemství Lasturové vily, ve které žil s Fleur. Strážce tajemství. Toto kouzlo patří mezi ty vůbec nejstarší ze všech. Po seslání Fidéliova zaklínadla se stal daný objekt neviditelným, nehmotným, nezakreslitelným a bariéra také zaručovala zvukotěsnost. Kromě toho tato obrana ale zajišťovala i ochranu proti tabu, jako bylo například jméno pána zla. Kouzelník, který Fidéliovo zaklínadlo sesílá, může vybrat jednoho nebo víc strážců tajemství. Po smrti strážce se stanou novými strážci všichni, kteří o tomto tajemství věděli. Pokud se ale strážce tajemství rozhodl ho nikomu nezdělit a byl tak jediným, kdo o něm věděl, pak zemřel utajení s ním a k začarovanému objektu už se nikdy nikdo nedostal. Nevíme, kolik musí být maximálně strážců, nebo jestli se nutně musí jednat o lidi. Je to ale pravděpodobná varianta, protože strážce musí mít možnost tajemství někomu dobrovolně říct, což u zvířat není možné a domácí skřítek by k tomu jednoduše mohl být donucen. Je také možné, že kouzlo musí seslat přímo ten, kdo se stane strážcem tajemství a v tom případě by jí mohl být jen kouzelník. Odhalení tajemství. Jediným způsobem, jak někomu říct o tajemství, je dobrovolně, přímo a za plného vědomí. Mučení, Veritaserum, Kletba Imperius nebo Nitrospitak nejdou použít k prolomení tajemství. Pokud primární strážce tajemství informaci někomu řekl, tak se daná osoba stala jen sekundárním strážcem a nikomu dalšímu nemohla říct o dané věci, i kdyby chtěla. Primárním strážcem se sekundární stali až po smrti původního primárního strážce, co se stalo například u sídla Fénixova řádu. Prolomit obranu tohoto zaklínadla ale nejde, i kdyby kouzelník věděl, kde přesně se daná věc nachází. Smrtějdi tak číhali na Grimoldově náměstí 12, ale dovnitř se mohl dostat až Corban Yaxley, kterého vzala za ochranu zaklínadla omylem Hermiona při jejich útěku z ministerstva. Harrymu sídlo Fénixova řádu zase odhalil Albus Brumbál díky papírku, na kterém byla napsaná poloha domu. Na tu bylo potřeba myslet, protože jinak se daná lokace jevila kouzelníkovi stejně jako všem ostatním, kteří o tajemství nevěděli. Ne všechno o tomto zaklínadle ale víme s jistotou a tak se na pár nesrovnalostí podíváme. Je pravděpodobné, že všichni, kteří o dané věci věděli před sesláním Fidéliova zaklínadla, se automaticky stali sekundárními strážci tajemství. Kouzlo by totiž jinak šlo velice efektivně použít na vymývání mozku milionů lidí a tato teorie také vysvětluje, jak Brumbál věděl, kam poslat Hagrida po smrti Jamesa a Lily i přesto, že mu Peter Pettigrew tajemství nesvěřil. V relikvích smrti se nachází řada nesrovnalostí. Ron například řekl Dobbymu, kam má odnést vězně, ale Lasturová vila měla být pod ochranou Fidéliova zaklínadla. Je tak možné, že Fidéliovo zaklínadlo bylo sesláno až po přemístění Tria a dalších vězňů od Malfových, nebo byl Ron jeho strážcem. To by ale nevysvětlovalo, jak mohl byl prozradit, že jeho rodina je u tetičky Muriel, když neměl být strážcem tohoto tajemství. Je možné, že v případě Potterových nebylo Fidéliovo zaklínadlo seslané na jejich dům, ale na samotné Potterovy. To by tak vysvětlovalo, proč se oni sami nestali strážcem tajemství, ale měl to být jejich kamarád, který by se tak okamžitě stal cílem smrti jedů. To by potvrzovala i slova Filiuse Kratiknota. Dokud strážce odmítal o tajemství mluvit, mohl, vy víte kdo, prohledávat vesnici, kde James a Lily bydleli třeba celé roky a neměl sebemenší šanci je najít, i kdyby jim s nosem přimáčknutým k oknu přímo koukal do obývacího pokoje. Nevíme, jestli se dokáže strážcem tajemství Fidéliova zaklínadla stát osoba, která vytvořila Vitál a rozdělila tak svou duši. Tajemství má být totiž schované právě v duši kouzelníka a její rozdělení by mohlo mít na schopnost být strážcem stejný vliv jako polibek Moskomora. Ten zase duši vysaje a nevíme, jestli daná osoba může být strážcem i bez duše.
Poslední záhadou je, proč Voldemort nezjistil, že Severus Snape může prozradit polohu Grimmaldova náměstí 12. Je možné, že zatím stále jazykolomná kletba Alastora Moodyho, ale to by bylo v rozporu s faktem, že strážce může být jen ten, kdo může tajemství dobrovolně předat. Je ale pravděpodobné, že se Severus chytře vyhnul tomu, aby Voldemortovi prozradil, že právě Brumbál byl primárním strážcem a po jeho smrti tak má možnost předat tajemství dál. Co si myslíte o nesrovnalostech, o kterých jsem mluvil? Napište svůj názor na ně do komentáře, nezapomeňte kliknout i na odběr a pokud vás zajímá, kteří smrtědi patřili mezi ty nejmocnější a byli největší hrozbou, když se trio schovávalo v sídle řádu, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.